Takže čau lidi, vítá vás MC Lenatka u tohohle videa. Dneska si zahrajeme, uděláme video z Fortnite, zahrajeme si spolu Fortnite, ale možná omlouvám se za to, že špatně uslyšíte zvuk. Já nemám repráky, takže to bude smůla, ale zkusíme si zahrát Ranked Reloady, uvidíme, já jsem ještě dneska nehrál a možná tak si zahrajeme Ranked Reload Zero Build a můžeme jít na to rovnou. A já jsem takový nervóznější. Jdu na F-shopu. Mají skin John Cena. Super hrdinky. Se dívám. Jako vážně to přijali do Fortniteu? Jsem myslel, že už to nikdy neuvidím a neuslyším. Oni to přijali do Fortniteu. Lidi, přijde vám to normální? Dneska je nervóznější zase po strašně dlouhé době natáčet na YouTube. Jo, nejsem vůbec rozehraný, super špatný. Je nejlepší ten emot. Tak to jsme mrtví. Já někdy pán do Paradise, nechci si hrát na hrdinu, ale zkusíme to. Sánatka přijdu po korunku, ale mám tady vás, diváky, který mě budou podporovat a jako snažím se být nepřehypovaný, sice to bude mít méně views, snažím se být takovej víc potichu, jsem takovej spíš jako nejsem moc na to ready, ještě moc na to chat na YouTube. Takovej trošku aj nevyspalej. Snažím se u toho různě, jako budu se snažit, ale kill hnedka. To blbec umřel. No si neberu. Prosím, žádný hejty za to, že jsem si to nevzal. Já to prostě nehraju, každý si může hrát, co chce. Dřív jsem to hrál, ale mě to nějak neutchlo, prostě není to tak zase tak dobrý, jak to bylo dřív. Ta hra je teď v Chapter 6 Season 2. Tak je dobrá hodně. Ta stará, já jsem zapomněl, AUG, starý AUG je hodně dobrý. Tyhle dvě zbraně jsou hodně dobrý, ta leverka a tady to Combat SMGčko, ale nepatří to zase nejlepší, mám radši Combat a ARko. Takový dobrý za mě. Já mám teď úplný boťoury, protože já jsem taky největší boťour na planetě. Pak jsem jako úplný bot, jsem úplně špatný v tom Fortniteu. Tak prosím, nehejte mě v komentářích. A tak můžete dát, jestli chcete like a odběr, nemusíte, jak chcete. Možná někdy vyjde i merch, ale to asi za strašně dlouhé až. GG, můžeme jsme. Nevím jak to, měli bychom ho zamínit, nevadí. Vidím se tady na ten barák hnedka na čestku, někdy si vyhazuju to
Když vím, že získám něco lepšího, tak už po cestě to vyhodím. Stačí mi tady čestka, už vím, že to mám vyhodit. Nikotin. Miko, hop. Jsem nám říkal, že jsem úplně špatný v tom Fortnite. Ale prostě ne. No, nemám rebooty, spálme mě to. Na stejném místě, na nejhorším místě, co jde, prostě na kraji mapy. Úplně milo. Pumpa? Vederka. Ne, pumpa, jo. Jsem rád, když mě padne pumpa. Sorry za kvalitu videa a to já to točím totiž na mobil. Jsem úplně... Tohle je první video na tomhle kanále. A doufám, že se vám bude líbit. Jestli někdo z vás je nějaký velký youtuber, který má nad 100 odběratelů, prostě stačí mě to, tak dejte nějaký rady. Točím to na mobilu, já neumím nic dělat a podle mě tady budou vycházet jenom herní videa. Tak. Tak. Krásně. Mrtvej. Pijem si ty míňa. Benjamína. Ho. To je hodně hustý, takhle to spíš jako hraju od Chapter 5 Season 1, hraju teďka druhou sezónu. Ty jsi zabila? Ne, tebe jsem zabil. Čili to nebylo takhle sekladním. Já bych se mnou to rozsypal. To chci. Tohle mě přijde hodně zajímavý, že nám dali tady toto a přidali do hry, ale jsem za to hodně rád. Tam je splash, to není splash. Hatsune Neger. Tohle video není pro děti, protože jsem sprostej. Tohle mám rád. Leverku si vezmu zlatou. To sniperku Heavenu. Vzpomínám si na mýho kamaráda. Jatka mi je líp, když ji mám. Launchpad si hodíme. Jo, Prime si vezmu. Prime Shotgun jsem si dřív myslel, že to byla blbost, ale teďka jsem zjistil, že to je nejlepší. Jo. Utíkáme. Ty popule hnusný. To nechutnají, ale pokládám, že budou hnusný. To 20? Dat. Já se co měl zalout? Hovno měl. Jasně, ale to míně aspoň něco.
7 kg, to říkám slušný. A to, že podle mě jsem 7 kg nedal. Jako fakt neskutečná podpora, že to já YouTube chci točit kvůli tomu, že chci zabavovat lidi, kdyby někdo třeba přestal to, já to nedělám kvůli penězím, protože peníze nepotřebuji. Měla jste malej. Teď umřu. No jasně, na modro. No mělo být kilo, ale mě ty hity prostě nezapočítávají, ale hlavně všem se všechno započítá, hlavně mě ne. No nic, já to jdu přepnout na rankery. Mě nebaví hrát takovým boťou vyspamovaným, prostě jenom spamujou. Fakt nubáci jenom prostě jenom jediný, co dělají, jsou spamy. Kompety dneska se hrajou cash cupy. Nebo zítra, počkej. Jo, dneska. Pozítří se hrajou tyto kapy. UGska a shop si rychle projede. Co bylo dneska shopu super hodinky. Prostě lamapa. Je možná lepší. Nevím, co dělá halloweenský skin teďka v lednu tady, ale OK. Stihnu vám asi ukázat rovnou celý shop, ale jestli chcete, nemusíte se dívat na mě, můžete si podívat na úplně jako jinýho, ale PlayStation není špatný. Takovejhle, nebo takovejhle. Může být reaktivní. Ale no nic, už nás oproti. A po téhle hře asi, no nevím. Mám nějakou šumonu. Vidíte můj aim s zbraněma. Když jste mě mohli podpořit, klidně si mě můžete někam vzít. Je to jedno fakt. Nic, zase budu letět do Paradise, nebo ne, budu safe. Čete. Můžete mě napsat do komentáří, tady dolů, jestli mám točit safe, je safe. Já budu safe tady, radši. Já nechci přijít o hodně bodů, takže semka asi poletím. Ale
Můžete mi to napsat do komentářů, jestli mám mít save nebo ne. Dobrý, mám něco menšího uzmít. Dělej, nič to, ať se tím dostane jako první. Jo, je SMGčko. On není špatný, já jsem ho dřív hrál, ale teď už ho nehrál z nějakého důvodu, protože už mi nesedí prostě, ale víš co, po dlouhé době já jsem si na něj odvyknul, protože on byl naposledy v remix sezóně a rychle se přebíjí a rychle střílí a je dobrý, tak se ho asi nechám. Nechám si ho. To tady nechávám teďka, i když miluji tu jmenou pistolku, já jsem s tím dával totální klipy, totálně se mě drtil ty lidi. Jak se vezmu, hodím ho. Do dveře, schovám se. Co tady dělá? Co tady dělá? Jsem strašně v šoku. Nic, vyspamoval mě. Prostě by se mohl zapomenout, že jsem měl to SMGčko přebitý. Já bych se ho zabil. A hlavně, že mě to vždycky spadne úplně někde jinde, než chci. Jako úplně jinde. Spamuje tě, aimbot, vole. Report. Aimbot zasraný. Blbej. Ne, já myslím, že by on všechno trefil, úplně všechno. Vždycky je to spamne tam, kde jsem umřel. Hlavně, že mě to tam nespamilo. Aby se mi totálně to a spamilo mě to někdo úplně jinde. Tak najednou mě to spamilo blízko. Epiku, fakt, wow. Nejhorší pistolka. Revolver je strašná blbost. Nevyplatí se vám to vůbec hrát. Svědí. Můžu se tam nějak dostat přes to okno? Nemůžu. No nic. Cože? On tak dobrý, on tak špatný, byl jsem na takový dobrý věci, že? Vždycky já? No tak úplně nejhorší věci, hej. A jaká je? Jsi to vykoupil. Nemusím koupit. Já jsem fakt blbej. No nic. Jestli mě nechcete už sledovat, tak si mě nesledujte, klidně to video můžete vypnout, celou dobu ho můžete vypnout. Mně je jedno o peníze, já chci jenom lidi pobavit, prostě jediný, o co mi jde, pobavit lidi. Nejsem jak někteří youtubeři, MG Fitman. MG Fitman je sila, pozdravuju MG Fitmana do videa, jestli se na tohle díváš. Tak pozdravuju tě. Petardy Burovsky, nejlepší song, ne? Týmři, jasně. Díky. No jasně, pomůže mu. Pomůže mi na 5 sekund a potom mě dávám one hit. Prostě ARkem. No nic, tak. Tohle byl konec videa. Tak, čau lidi. Až